Jsme spolehlivá a dynamická česká společnost, výhradně zastupující 8 významných zahraničních značek obytných automobilů a přívěsů. Naše práce je i náš koníček. Díky tomu dokážeme pochopit sny našich zákazníků a jejich přesné potřeby při nákupu obytného auta nebo karavanu. Poskytujeme záruční i pozáruční servis, montáž doplňků a exkluzivního vybavení dle přání zákazníka. Vždyť co je lepší než cestování bez hranic s pocitem dobrodružství a svobody? Zážitek z pravého karavaningu. Pravidelně se účastníme největších veletrhů a propagačních akcí v Evropě. Poskytujeme tipy na dovolenou a poradenství všem karavanistům. Karavan Centrum Morava dáváme směr trendům, dobrodružství a svobodnému cestování.